Tak do zápasu jsme vstoupili dobře a pak jsme to už tak dotáhli do konce a dobře to tady zorganizovali ten turnaj a jsem rád, že se tady mohl být. Poslední utkání turnaje proti Pardubicím jsme vyhráli, bylo to vyrovnané utkání, skončilo to o 7 bodů, soupeř bojoval a byl nepříjemný. Jak říkal Vincent, jsem rád, že se BCM podařilo zorganizovat turnaj s mezinárodní konkurencí. Děkuju Matějovi, Dominice, Matušovi, Davidovi a všem, co se na té organizaci podíleli, včetně organizace Cejbl. A jídlo bylo dobrý, zápasy kvalitní a teď se těšíme do Českých Budějovic. O zápase si myslím, že jsme hráli dobře. Jako škoda toho prvního poločasu, že jsme jako docela zaváhali v té obraně. V útoku jsme byli docela dobrý a jako pak jsme se v tom druhém poločase chytli docela. A škoda, že jsme to prohráli. No, ja by som chcel pogratulovať súperovi. Bol to veľmi vyrovnaný zápas. Keby nám neušiel ten začiatok, kde sme dostali hrozne veľa jednoduchých košov a celkovo sme sa nevedeli presadiť, tak sme mohli byť aj úspešnejší, ale najvyššie pozitívum zápasu, že sme sa ako keby dokázali vrátiť do toho zápasu a bojovali sme až do úplného konca. Celkovo ten turnaj nám dal veľmi veľa, ukázal nám na čom máme ešte pracovať, kde sú naše slabiny a hodnotím ho teda ako veľmi pozitívne s výbornými súpermi.